Ahoj, já jsem Honza a zdravím tě u dalšího dílu nově přímo z připravovaného kurzu metalearning.cz na téma minimální efektivní dávka. Video spadá do sekce práce a velmi často na něj přichází řada i u klientů během konzultací. Už jsme téma načnuli i zde, ale chci vám postupně zpřístupňovat i videa z mého připravovaného praktického kurzu, než spatří světlo světa. Tady jedno je. Dnešní díl ti pomůže uzavřít logickou dohodu s tvojí opicí, s tvým emočním já, které je často líné zvednout zadek a začít něco dělat. Na jedné straně zde máme lidi, kteří to v naplavení první týden se svým záměrem přepálí. Chtějí začít cvičit a tak do toho skočí po hlavě. Objednají z Amazonu balík značkového vybavení, pěkně 4 dny po 90 minutách v týdnu do fitka a klasika, druhý týden sedí zpět v gauči. 1-0 pro opici. Na straně druhé jsou lidé ve výchozí pozici právě na tomto gauči, kteří přemýšlí, jak z něho vstát a začít se hýbat. Vedou nekonečný dialog se svojí opicí, která je přesvědčuje, že až za chvíli, protože je potřeba dokoukat další díl seriálu na Netflixu. Nedokáží vyvinout potřebnou takzvanou aktivační energii, která je z gauče dopraví na ono výchozí místo, kde se mohou zamýšlené činnosti věnovat. 2-0 pro opici. Fajn, potřebuješ najít praktický způsob, jak nespadnout do jednoho či druhého extrému. Představ si jeden zcela ilustrační extrémní scénář. Je ti zle, kašleš, smrkáš, sotva lezeš. Vleče se to dlouho a tak jdeš na krevní testy, abys zjistil, co se děje. Zjistíš, že tvoje CRP je vyšší než řekněme 40 a bílé krvinky taktéž naznačují, že v těle probíhá bakteriální třetí světová válka. Rozhodneš se, že alternativa tě v tuto chvíli už nespasí a že sáhneš po atomové bombě, antibiotikum. Každý den se rozhodneš spolknout 1/4 pilulky, jenže s odstupem času zjistíš, že sice poctivě každý den sypeš do těla bomby, který ničí jak ty dobré, tak ty špatné herce na scéně, ale dávka je příliš malá, aby byla efektivní, aby zničila dostatek bakterií a zamezila množení. Zdá se, že je to na nic. Dávka je sice minimální, ale je neefektivní. Spolknout prášek ti ale zabere pár vteřin, potřebná aktivační energie je minimální a ty si postupně na tuto činnost vytváříš v tomto případě dost nechtěný návyk. Rozhodneš se dávky nyní zvýšit na minimální dávku, která bude efektivní a baktošky vyhladí. Bude mít dostatečnou sílu a z infekce tě vytáhne. Cokoliv nad tuto minimální efektivní dávku už nemusí mít žádný pozitivní efekt, spíše naopak, může ti ještě více uškodit. A teď si to překlopíme do pozitivnější návykové roviny. Chceš se naučit cizí jazyk? Samozřejmě, že v našem přečtimě.cz. Máš dostatečnou motivaci, ale opice je silná, ozývá se rychle se silnými argumenty a ty sedíš v gauči. Na začátku je potřeba vytvořit minimální neefektivní dávku, která ti vytvoří návyk na každý den. Dávku, kde aktivační energie bude tak malá, že se opice nestihne ozvat. Třeba naučím se každý den jedno slovíčko. Když bude chuť, tak třeba dvě, ale ne míň. Dávka není efektivní, za 3 měsíce tímto tempem mluvit nebudeš. Vzniká ale cenná věc, návyk. Postupně můžeš neefektivní dávku zvyšovat, až se z ní stane minimální efektivní dávka. To je třeba celá lekce v přečtimě.cz na 15 minut každý den. Opice je totiž většinou u mnoha lidí aktivní od 20. minuty. Je fajn myslet zároveň na to, že čas může být sice i vyšší, mohu do toho dát více, benefit už ale stejným tempem růst nemusí. Často je lepší méně a pořádně, než je více bez rozmyslu. Zkus si nyní napsat na papír 3 činnosti, které tě lákají a odkládáš je. Zkus si na 7 dnů dopředu vytvořit na každý den minimální neefektivní dávku. A k tomu i minimální efektivní dávku. U každého bude hranice minima jiná, protože máme každý jinak aktivní opici. Svoje příklady můžeš klidně nazdílet i ostatním do komentářů pod video pro inspiraci. A jsme na konci. Pokud ti video něco dalo, nezapomeň mu dát like, komentář, sdílej ho přátelům, přihlaš se k odběru kanálu nebo kanál podpoř vstupem do komunitní sekce. Pokud víš, že neumíš kváknout v angličtině, němčině nebo španělštině, nauč se to za 3 měsíce v mém přečtimě.cz a připoj se k 80 tisícům lidem, kteří projekt využívají. Určitě také mrkni ke mně na metalearning.cz, kde najdeš mé konzultace a brzy i slibovaný online kurz. Měj se krásně.